Dobrý den, vážení a milí přátelé, já tady mám drobonkou krásnou, nádhernou a milovanou kočičku Měděnku Srdíčkovou. Měděnka je milovaná holčička, která se nachází vlastně v situaci, kdy ona má chronicky nemocné ledviny. Musíme o ní pečovat, dostává dvoje podpůrné prostředky na ledviny a děláme maximum zavodnění do kožíšku a tak dále, ale pozvolna nám ztrácí na váze, může to mít jakýkoliv vývoj, můžeme se dočkat ještě krásně prožitých dnů, týdnů, měsíců, můžeme se naopak dočkat brzkého zlomového bodu, nevíme. Ona je přesně ten typ kočičky, která do toho zlomového bodu může jít, ale ze zkušenosti z minulosti víme, že je to různý a že zkrátka dobře mnohdy se mýlíme i my v tom odhadu, jak to bude, co bude a tak dále. Každopádně, když přijde zlomový bod, poznáme to. Ale pojďme veseleji, on ten její příběh veselý nebyl, ale pojďme veseleji v tom, že je velikonoční nadílka, Měděnka nádherná se dostala do nadílky. Chtěla by vám říct, jak se má připomenout svůj příběh kočičky, která byla na Lounsku sražená automobilem. Přišla do útulku, chrčela, bylo to velký, bylo to náročný, byla stabilizována, z pusinky jí vytékala krev, no neuvěřitelný případ. A měla takový ze špatné výživy kožíšek měděný, takže ono se to potom časem pročistí a tak dále, ale ten kožíšek byl zbarvený do měděna, proto jsme jí dali jméno Měděnka. Měla tam staré zlomeniny, nový pourazový stav, kdy jí bolela zadní pacinka. Dodnes si vzpomínáme, že to bylo nepříjemný, že to bylo velký, že to bylo nemilý a že zkrátka a dobře krásná kočička se nějakým způsobem ze všeho musela dostat. Řešili jsme krevní bakterii, v tou dobou už zvýšené ledvinové hodnoty, ty se časem stabilizovaly do té míry, že jsme mohli kočičku kastrovat a ona měla i v nepořádku dělohu, takže to jí pomohlo. Byla opravdu anemická, řešili jsme 5. přes 9. V oslabeníčku se dostavují velký potíže a řešili jsme i to, že nevíme, jak bude vylučovat po staré zlomenině ocásku, protože ocásek je součástí páteře a může tam docházet k nekontrolovanému vylučování, což v jejím případě se nestalo, naštěstí, vylučuje standardně, kočička krásná, milovaná, ale říkám zase, nezapomenu, v kterém hospitalizačním boxíku byla, jak to všechno bylo, co se dělo, jak jsme všechno řešili, jak se všechno vyvíjelo, jak jsme se o kočičku obávali, jak byla anemická, jak byla poraněná, jak těžce stávala na ten kotníček poraněný. A ona tam měla v oblasti žeber kotníčku a ocásku vlastně zlomeniny. Jednak starý něco bylo novýho, a zrovna ten kotníček, na který špatně našlapovala. Byla v karanténě ve vrchním boxíku po pravé straně hnedka u okna. Vždycky se nám to vybaví, vždycky si vzpomeneme na spoustu okolností, událostí. A my nádherné drobounké kočičce měděnce přejeme, aby měla krásné dny, aby prožívala krásné chvíle, krásné dny, aby se měla dobře, aby se jí dařilo dobře, aby s tím životkem proplouvala a užívala si to vlastně dožívání v srdíčkovém útulku, protože s takovými ledvinami už skutečně si myslím, že se bavíme o tom, že tady už Měděnka určitě zůstane natrvalo. Nikdy člověk neví, co mu život postaví do cesty, ale tušíme to. A že je to kočička, která natrvalo zůstane. A tady vidíte, že ona se stále hlásí o pozornost. Chodí to, mazlí se to, škrábe to svýma pacinkama, protože je to kočička, která nezatahuje drápečky. Mám z toho teda ohromnou radost. Vám přejeme krásné Velikonoce. Mějte se parádně. Děkujeme, nashledanou. Ozveme se zase a za všechno děkujeme.